já vás zdravím u našeho dnešního videa. My jsme skončili přímo tady, jak je tady přijíždíme, máme si někam dostat s tím truck konvojem. Výborně. Nevím, jaký surprise tady na nás bude čekat. Tak. Holy crap. No, říkej to. You don't say. Interact. Let me interact this one. Tak co? Ale ne! Ton... Ježišmarja... Zase tyjo, zase nás dostal. On vždycky nás dostane. Já nevím proč, on je fakt tupej. A my jsme ty inteligentní, my jsme ty prostě sudavači, jo, ty který ho vždycky dostal. But the definition of insanity is... Insanity is... No konečně ta hláška. Hele, tam je někoho. No. Fucking thing. Over and over again. Expecting shit to change. That is. Hele, on sám s tím perek, kouky ten není tam vzadu. The first time somebody told me that. I don't know, I thought they were bullshitting me, so boom. I shot him. The thing is. Okay. He was right. And then I started seeing it everywhere I looked. Everywhere I looked, all these fucking pricks. Everywhere I looked, doing the exact same fucking thing, over and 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 over. No, please. This time is going to be different. I'm sorry. I don't like the way you are looking at me. Hele, proč ho teďko prostě neskočí? You have a fucking problem in your head. Do you think I'm bullshitting you? Do you think I'm lying? Fuck you! Okay? Fuck you! Počkej, co jsem dělal? Oh. Dobrý, tak já jsem tady, já jsem se trošičku odmlčil chvíličku. Sorry za to, ale... Něco jsem ještě musel udělat, takže teď už se do toho vrháme. Zase snižím senzitivitu. Je tady somebody. Oh. Oh no. Give me your gun. Jo takhle, teď mi vlastně ty náboje. No tak jo. Tak jdeme dál. Oni všichni koukají to, to je dobrý, on nás jakoby vždycky ten vás chce zabít, ale vždycky nám dá nějakou příležitost, takhle bych to řekl, vždycky nám dá nějakou příležitost, aby jsme escapeli. Vždy bevelutujeme, správně, just like this. No ale opravdu máme teda hodina bojovat. Oh. Chopper, that must be where he took the warriors. Už, jak to, že teďko máme zase foťák, tyjo? Všechno nám šlohli. Je tam ještě někdo? Je to... Ježišmarja, jsou tu vyšli. No dobře. Island and everyone on it can burn in hell. Oh. Mě by je docela... Já vlastně ani nevím, co by mě zajímalo. Jdeme dál. Bam. Booyah. Jdeme. Fuck.
No, no, to, to super, to je krásný sloníček. Ne, sorry. Ježišmarja, jsem se nechal moc unést. Tyjo, Neudhalil nás. No co, tak někdo, každý se někdy přeřekne, ne? Hele, víte co? Já si vezmu Broxnu. Reload. Tak reload. Tudy, tudy. No I bleed in. To jo, ještě řeknu, že ne. Tohle nechci. Jinak chci tohleto. Tak, a chci taky... Tak, takhle... On mě nevidí, že? Fajn. Tak, a get into the car. See mountain! Ne, ne, ne! Ne, zalez dovnitř. Výborně. Tak, a teď si ukáž. Tak. Fuck you. Fuck you, fuck all of you. Yes, máme, máme takový tu, ne, syringe. Jo, je to syringe. Je tady ještě někdo? Jo, Ludox. Shut up, dog, shut up. Já tam mám doběhnout, aha. Dobře. Okej, Marsha. No, jasně, určitě nás nechali takhle vzlétnout krásně. Řekl bych. Jo, takhle my můžeme střílet. Ne, nemůžeme. No jasně, samozřejmě. To z tohohle bych nechtěl vyskaknout. Teď jsem fakt rád, že sedím tady doma. Ještě asi 3 minuty. No, tak tohle je insanity, fakt. Hele, tam stál někdo. Ježiš, že to zase není ten trotl. Did I give you the definition of insanity? Did I ever tell you the definition of insanity? Ne. No, ne. To je mrcos. Ale víte co, on na, zase jako na něm je docela zajímavý, že on je, ne, nechci říct úplně jako psychopat, jo. Samozřejmě je. Ale že on nás fakt jako nikdy opravdu nezabije. Oh. You can't help that. Said the cat. We're all mad here. I'm mad. You're mad. How do you know? I'm mad. Said Alice. Must be, said the cat. Or you wouldn't have come here. Jinak, jo takhle, tak já budu teďka chodit s tím. Ježiš, fuj. Blé, fuj pryč. Jo, tak na tohle jsem perfekt.
Na tohle jsem expert. Teda jako, ne na vidí... Oh, fuj, ježišmarja, selek. Ne na to vydírání se tady z nějakých mrtvol, ale na namačkání pravýho a levýho tutlíku. Jdeme na to! Wow. Wow, fakt. Obdivuju. Lol. To jsme se prodírali jako... Dennis. Jason. Dennis. Wow. How is this possible? Pořád jsem ti nevymyslel jméno, jo. Lock favors you, my friend. Who's responsible for this? Vas. In celebration of your death. But it was more of a show for Hoyt. I'm far. No tak zase to nakonec koupil ten jo. Zapalovač. Okay. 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 Let me do it. Jdeme. Kam máme letět? Jo takhle, už máme náš equipment. I've gotta get my stuff back from those pirates. No you don't. Jo takhle, nemáme. Aha. Retrieve equipment. Jak jsme se tady hrabali jako... You know what? Hmm. Buď to je obarvený, anebo to je nějaký trošičku přitažený za vlasy, ale... Jo takhle! Oni jsou tam živí! Co jsi mě sakra všimnou? Máme nůž aspoň? Máme nůž. Aha. A ne, nejsou to granáty. Who's there? Yes! I've got to find you, Jason! You hear me? No. I've had it with those rebel bastards. Jason, roll! Yes! Oh, ooh. Ne, ne, dej mi svůj zbraň, tyjo, cokoliv, dej mi cokoliv! Tady! No, no super, merci. Co mám dělat? Já mám hit! No a co mám říkat já, tyjo? Yes! Ježišmarja, dogs! Do heal! Dobře. Dobrý, tak já jsem tady, já jsem nějak sekl, já jsem vůbec nic neslyšel, měl jsem mi vypnutý mikrofon nebo co. Takže můžeme pokračovat, skončili jsme tady s tím, oh. Jo, my nemáme foťák ani. No tak, to já fakt nevím. Let me... Ne! No to, tak jsem nějak nějaký psychopat. Ale víte, co je nejhorší, jo, že... Jo, dobrý. On je tam, že? Hele, co kdyby já jsem mu sem nastražil? Ups. Překvápko. Fuck this shit! Já ne, no, ale bomba jo. Yeah! Jo, dokonce se to začalo pršet. Hello. Jason, hello. I must warn you. Vas is a mighty warrior. But Hoyt is like a demon. Many of the Rakyat have attacked his island. None have returned. One at a time, Dennis. No.
then Hoyt. What you are telling me is not possible. I could not even... Wow. What was that saying, Dennis? There's a first time for everything. Big one. Dobrý. But the doctor tells me your boat is almost ready. No dobrý, tak jsem dal nakonec. Já jsem rád, že jsem za sebe aspoň dneska něco vymáčknul, protože já jsem fakt jako nějaký takový lil unavený. Ale to je jedno, to už vás nemusí, teda jako ne, nemusí zajímat, jako tím už vás takhle nemusím trápit. Ale já myslím, že už jsme na těch 15 minutách, takže já vám děkuji za shlednutí. Pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte ho odkázat, případně nezapomeňte na odběr. No a já se s vámi loučím a uslyšíme se u příštího dílu. Takže čus.